Jsem Zuzana Chadimová, nutriční terapeut z Opočna a dneska se tady podíváme na pár otázek, kterým bych vám ráda dala své odpovědi, které radím i klientům, když se dostanou ke mně do ordinace. Máme tady vypsaný, tak když tam úplně nenajdeš svoji otázku, tak nebuď zklamaný nebo zklamaná, já jsem to trošku sloučila, tak určitě ten kontext by tam snad zachován měl být. A hnedka první otázka je, jestli je nutná snídaně nebo není. Je to taková velmi častá věc, hodně se odrážím od toho, jakou má člověk práci a co je pro něj to přirozený. Jestli rád snídá hnedka po tom probuzení, nebo respektive do půl hodiny po tom probuzení, anebo potřebuje mít delší trošku pauzu a ta snídaně se mu posouvá třeba i hodinu a půl až 2 po tom probuzení. Není nic dobře ani špatně, důležitý je tam to první jídlo nemít, protože to nás přece jenom startuje a trošku nahazuje nám ten metabolismus do těch obrátek, protože začínáme jíst a to tělo se na to připraví. Není teda důležitý říct si, že snídám hnedka po tom probuzení, je ale důležitý říct, že opravdu nějaká snídaně tam je. Tím bych to asi jakoby uzavřela, tu otázku, jestli snídat nebo nesnídat. Kdybych neodpověděla, neváhejte položit dotazující, konkrétnější třeba dotaz, kam to směřovat, ale za mě ta snídaně by být měla, ale člověk by si to měl říct sám, v kolik hodin si ji tak nějak dá. To už mě navádí k tomu, že bych mohla říct, udělejte si nějakou takovou svoji zápisovou analýzu, kdy si budete zapisovat pár dnů a hnedka budete vědět, v kolik hodin vlastně se vám tam ta snídaně ukazuje. Jestli je někdy prakticky skoro po probuzení a někdy se vám odsouvá až o několik hodin později. Tady by bylo dobré tomu dát nějaký takový rámec a to tělo ví, v kolik hodin se snídá. A další, co vám to ukáže, je potom i ta rovina, kdy vám to opravdu vyhovuje. Když si tam budete psát svoje poznámky, jak se v tom cítím, tak jasně uvidíte, jestli ta hnedka po tom probuzení je pro vás třeba náročnější z hlediska toho, že třeba máte takový scvrknutý žaludek a nejde vám to tam nějak úplně dosoukat tu snídaní, anebo naopak vlastně se v tom cítíte dobře a máte pocit, že vás to potom nerozjídá dál během toho dne, tak je to vlastně funkční. A jde už jenom o to, jak to udělat, abych si tu hodinu ukotvil, ale měla by vyhovovat vám. Tak jo. Další otázka je, potřebuji zhubnout, ale mám pohybové omezení. Je to reálné, abych redukoval pouze jídlem? Určitě. Co se týká redukce jako takové, tak 80% z redukce tvoří jídlo a respektive pouhých 20% má pohyb. Takže určitě cílí na to správným způsobem, když se upraví ten jídelníček tak, aby byl funkční. Co to znamená, je už, jak jsem zmínila, udělejte si zápis. Ten vám hodně otevře, co se vám daří a nedaří a sám tam uvidíte potom možné úpravy, které lze zařadit do toho svého režimu, tak aby byly takové plíživé, nenásilné, abyste se na ně dovedl dobře připravit. Otázka ale zůstává, co se s tím tělem dovede potom stát. Když tam není ten pohyb, tak samozřejmě hrozí riziko, že se ztratí nějaká část svalové hmoty a to určitě není přínosné. O svalovinu bychom vždycky měli pečovat tak, aby nám udržela anebo šla i nahoru. Tak k tomuhle tomu je úžasná třeba i bioimpedance, kterou tady právě mám, tu váhu na bioimpedanční měření. Ta právě zanalyzuje poměr té svalové a tukové tkáně a mimo jiné nám taky ukáže takzvanou hmotu libovou, což je hmota aktivní tkáně, kterou by tělo mělo být schopno vyživení a k tomu potřebuje adekvátní jídelníček. Když mám takovéhle hodnoty, tak už si dovedu líp zanalyzovat, jak vlastně mám mít velkou potřebu nejenom všech živin, ale hlavně i teda té bílkoviny, která pak primárně bude podporovat to, aby ta svalová hmota tolik nepadala. Aby to tělo prostě mělo z čeho tvořit další tkáně a regenerovat a tak. Zmiňujete se tady, že vlastně máte pohybová omezení. To
Může mít různý důvod, ale otázkou zase by zůstalo, jestli to pohybové omezení je opravdu ve formě nemůžu dělat žádný pohyb, anebo mohu dělat aspoň nějaký pohyb, nebo za nějakých podmínek. Jo? Když pro mě bude nějaký pohyb náročný, tak zase můžu přijít na to, že třeba místo chůze můžu třeba jezdit na kole, nebo se dobře cítím ve vodě, kde mě ta voda vlastně nadnáší. Další věc je, když člověk se nemůže hýbat, tak furt by měl koukat na to, jakým způsobem vlastně může pracovat na tom, aby tu svalovinu podporoval v tom udržení. To znamená, že to tělo vnímá, že má důvod tu svalovou hmotu si udržovat a nechává potažmo ji třeba i budovat. A to můžu mít úplně jednoduché cvičení, třeba s pomocí nějaké lehké zátěže, ať to je třeba lehká činka nebo petka s vodou, anebo taky odporová guma. Tady bych zase trošku dělala takový odkaz na to, že dělám i zdravotní cvičení a mám i individuální lekce, se kterými přímo můžeme potom cílit na to, co ten člověk potřebuje a kompenzujeme ty obtíže toho těla konkrétně pro toho člověka, tak aby eliminoval své obtíže a aby se v tom cítil dobře. Takže když by bylo reálný si domluvit schůzku, můžeme se domluvit i na tom, jaké třeba ty cviky vlastně v rámci pohodlí domova i zařazovat, tak, aby to tělo mělo aspoň co nejmenší důvod tu svalovinu si udržet a přitom jí nestrácelo, když teda by byla úprava v tom stravování. Ale abych odpověděla, není úplně nutný pohyb, je to taková pomocná věc, která otvírá ty nůžky a zefektivňuje to, že tam teda nedochází k té ztrátě svalové hmoty. Tak, když se koukneme dál, co tady mám, tak je jedno velký téma a to téma jsou přílohy. S tím se asi budu setkávat dnes a denně, takže mám to tady rozepsané do takových podbodů. Takže co se týká příloh, jestli je jíst nebo nejíst, za mě určitě jíst. Kdo mě už někdy slyšel, tak ví, že říkám slovo trojboj a tam ty sacharidy prostě patří. Takže vemu-li si, že přílohy splňují tuhletu makroživinu ve svém zastoupení nejvíc, tak určitě ty přílohy by tam měly mít. Takže otázkou je, jestli je mohu nebo nemohu. No určitě mohu. Není důvod je z toho jídelníčku vyřazovat. Ano, to tělo se dovede přepnout na nějaký jiný systém, ale není-li to nutné, tak zvládáme tady i redukci s přílohami a mnoho lidí je i překvapených, že vlastně můžou jíst úplně běžné přílohy, že si je můžou dát i k večeři, ať se to jedná o pečivo, anebo o brambory, těstoviny, rýži. Takže není nutné se jich bát, je dobré jenom vědět, jaká asi ta optimální dávka má být a tady ano, tady se stává, že někdy dochází k jejich jako přejídání. To ale neznamená, že je musím vyloučit, to znamená jenom pojďme upravit jejich dávku tak, aby odpovídala tomu, co naše tělo potřebuje. A s tím už zase souvisí ta svalovina. Čím víc mám svalů, tím si můžu dovolit víc jíst i těch příloh a to má svoje benefity. Další, co tady mám k těm přílohám, je, jestli je teda můžu jíst večer. No samozřejmě, proč bych je nemohla jíst jakoby k večeři, tím myslím večeři, večer nemyslím večerní pojídání, pak když nechodím na směny, tak vlastně by tam už to jídlo být nemělo. Tam by to tělo mělo mít klid, ale pak, když se na to kouknu, že mám nějakou večeři, která se může pohybovat od nějaké 6., 7. hodiny, nebo i dřív později, to záleží zase na té rytmice toho dne, každého klienta. Nerada bych, aby jsme si ty hodiny brali jako dogma, tak určitě tam nějaká to zastoupení té sacharidové položky, tedy té přílohy by mělo být. Další podtéma příloh je teda ovoce. No tak ovoce. Je pravda, že ten, kdo má rád ovoce, tak ho bere jako, ano, máme jíst ovoce a zeleninu, takže si to ovoce dám a ono to tak jako nemusí dráždit, ale ono to dráždí. Sacharidy jsou potřeba, ale oni se ještě dál dělí a máme tam i kolonku takovou jako ty cukry, ten rychlý zdroj energie a tady nám to prostě to ovoce bude víc dávat. Takže je potřeba vědět, jaká je ta optimální dávka. Zase můžeme říct nějaký úzus, že to je nějakých 150 až 200 gramů ovoce na den, ale záleží to i na tom, jak se třeba člověk hýbe a
v jaké formě to ovoce jím. Když budu jíst sušený ovoce, tak ta dávka je určitě úplně jiná. Může nás opravdu překvapit, že nějaká tyčka může mít docela pěkně velkou dávku nejenom sacharidů, ale právě z toho těch cukrů. A když si vemu, že má mít nějakých 50 gramů cukru na den a kouknu, kolik ta tyčka vlastně v sobě má, tak já vlastně díky té tyčce už si můžu velmi razantně pokrýt ten energetický budget na ty cukry na ten den. Takže tady bych jako trošku zbystřila, ne, že bych ovoce zakazovala, ale pak už bych se třeba i rozhodovala, jestli nebude vhodnější třeba to ovoce jako omezovat nebo trošku jako ho hlídat v tom jídelníčku. Nemyslím tím, jestli si to ovoce dám ráno nebo večer, to už zase až tak jako důležitý nemusí být. Záleží zase, co ten člověk dělá, a když třeba jdu na pohybovou aktivitu a dám si před tou pohybovou aktivitou nějaký kousek ovoce, tak je to vlastně v pořádku, protože na tu aktivitu budu mít tu energii, ale koukla bych se na to, jestli si chci dávat spíš ovoce, anebo si chci dát tu přílohu, kterou mám třeba taky ráda, tak pak se mě to může trošku jako vytloukat, abych celkově ty sacharidy naplnila a přitom ještě tam měla to ovoce. Jak to teda potom dohnat, můžu mít tím, že budu do toho jídelníčku častěji zařazovat třeba červenou zeleninu, která to ovoce má taky, a zase tu zeleninu trošku povytáhnu. To byl takový dobrý oslý můstek právě i na to, jakým způsobem ty sacharidy mám hlídat, respektive ty rychlé cukry, že ten, kdo jí zeleninu, zase se může víc orientovat na to, že má rád mrkev, červenou řepu, já nevím, papriku, rajčata, až zase bude sezóna. No a v ten moment můžu přejídat trošku i ty cukry v tom, že mám vlastně víc zastoupenou tu sortu té zeleniny, respektive červená, oranžová, jo, kde ty cukry jsou trošku víc jako uchovaný. Takže ovoce bych se nebála, ale zase bych zohledňovala ty všechny proměnný. A určitě je fajn třeba na nějaký výlet, jo, tam právě má ten smysl i třeba mít nějakou tu tyčku, která je vlastně dělaná základem, je to sušené ovoce, takže ta energie je tam velmi, velmi vydaná, velmi přidaná, takhle bych to řekla, ona bude vydaná pak na té aktivitě. Tak co bych tady ještě zmínila je, takže když člověk ode mě dostává jídelníček, tak tam má i klasické potraviny, jako jsou i třeba knedlíky, houskový nebo bramborový. A někdy se mi stává, já miluju rohlíky, já miluju housky a vy mi je určitě seberete, no neseberu, kdybych je tomu člověku sebrala, tak vlastně ten člověk krátkodobě to vydrží, ale pak je ta vůně pro něj tak lákavá, že časem, když se bude moct vrátit k tomu, aby si to pečivo dal, respektive tu housku, tak si ji dá. Takže není to o tom, že se zakazuje, ale spíš je to o tom, jak s tou potravinou, kterou ten člověk má rád, jak s ní jako pracujeme, tak aby tam byla v takové té dávce, že jako neublíží v tom našem cíli, jakože nás nebude blokovat, a přitom ten člověk má takovej ten pocit toho, jakože není úplně striktně omezený. To sebou často diety nesou, že nás vlastně od něčeho úplně odstřihnou, nám to může fungovat, ale pak, když se k tomu vrátíme, tak tam může být takovej nějaký relaps, bych řekla, jojo efekt. Takže není ani problém, jestli budu jíst bílé nebo celozrnné, zase je to o nějaké té pestrosti v tom do toho prostoru, aby ta strava byla hodně jako vyvážená a aby nás mohla jakoby obohacovat svými chutěmi. Takže nevadí mi bílá houska, ale určitě je dobré, aby to nebylo furt, že tam mám tu bílou housku, ale snažím se tam najít to, že se tam ukáže i nějaká žitná, celozrnná nebo nějaký pohánkový věci, a tak jako aby to tam bylo trošku jako v té pestrosti. No a byl tam taky jeden zajímavý dotaz, co bych třeba řekla, že s čím se nejčastěji setkávám ve své praxi. Tak trošku to už tady tak jako i zaznělo, ale ve své praxi se nejčastěji setkávám se nepravidelností. Lidi mají, málo kdo má urovnaný jídelníček tak, aby se mu to jídlo jakoby během těch dnů průřezem zrcadlilo v odchylce třeba nějaké půl hodiny, 3/4 hodiny, bývá tam i třeba 2hodinový okno, nebo to jídlo úplně jako vypadne, takže mám třeba oběd a pak mám až večeři někde kolem 5., 6. hodiny, ale mezi tím vlastně nic nemám. Zase není úplně důležitý jíst 5krát denně, můžu jíst 4krát denně, 3krát denně, ale musí mi to sednout do toho mého režimu, musím se v tom cítit dobře a v neposlední řadě taky to tělo musí dostat to, co potřebuje,
potřebuje. Takže zase je to člověk od člověka. Jestli je pak reálný při 3 chodech během toho dne třeba i tu energii do toho těla dostat v tom objemu toho jídla, tak aby to vlastně splňovalo tu výživnou rovinu pro to tělo. Další, co tam mám, tak je, že člověka často rozjídám. Někdo si může myslet, že tady velmi funguje, no, tak ona jim to takhle vyškrtá a jde se domů, že jo, a teď ten člověk teda jako hubne, protože najednou vlastně jako nejí to, co jedl předtím a ono se to tak jako začne stávat funkčním. No, bylo by to ideální, kdyby to takhle mohlo fungovat, ale takhle to nefunguje. Takže často se mi stává i, že hledáme, jak vlastně to jídlo tam jako dostat, jak se vlastně najíst. Hledáme tu cestu, jak se najíst, tak aby to jídlo bylo pro to tělo výživný, nemyslím výkrmný, myslím výživný, to znamená, že to tělo dostane to, co potřebuje a aby tam mělo všechny ty živiny, které potřebuje pro to, aby mohlo vnitřně fungovat. Jo? Nemůžu říct, že bych nikdy neškrtala, taky škrtám, ale není to tak častý. A často se setkávám s tím, že i lidi se třeba bojí, že budou jíst méně, ale pak jsou překvapení, že vlastně jedí buď to stejně, aspoň na ten objem, ale to složení je jiný, anebo opravdu je tam ten pocit, jako jím víc. Jo? To je takový jako příjemnější určitě, ale není to o tom, že bychom razantně třeba přihazovali jenom ty sacharidy, jenom ty bílkoviny, ale že se tam musí dostávat i ta zelenina, ke který už zase můžu mít ten oslí můstek. Ta zelenina je častým problémem, že nám tam chybí. Jo, už tady na toto jedno video bylo, koukněte se a zkontrolujte si, zda splňujete tu dávku během toho dne. Určitě to může být taková zajímavá informace pro vás, jestli to tam je. A zase, když ten člověk nemá rád tu zeleninu, tak opravdu využijte ty všechny možné způsoby, ať je to pro vás přínosný, ať vám to chutná a dochucujte si tu zeleninu. Není to o té okurce nakrájený na ty špalíky nebo kolečka, ale je to o tom, že si udělám okurkový salát, do který si dám bylinky nebo koření, dám si do toho třeba i jogurt nebo trošku zakysky, ať mě to prostě chutná, ať tam ta zelenina je a je funkční. No a další, co bych ještě mohla tady jakoby vypíchnout, je, že často chybí ta bílkovina. Nechci, aby to tady působilo takovým tím, zase ty bílkoviny, musíme jíst bílkoviny, ty bílkoviny jsou trošku reklamou zprofanovaný a pak platíme za ty výrobky docela nemalý částky, i když se kouknete na to složení, tak nás to může potom překvapit, že vlastně kupuju něco o 1/3 dražší, ale ta bílkovina na 100 gramů je třeba i menší. Takže to, že to ten obal obsahuje nápis protein, tak nám to nic neříká. To mě připomíná, že by to mohlo být taky zajímavý video, si tady udělat takovéhle nějaké jakoby průzkum právě potravin na ty bílkoviny. By to mohlo být poznášit. Tak třeba napište, jestli byste o takovéhle video stáli, jak třeba dotahovat potom ty bílkoviny. Tak doufám, že jsem tak nějak jako odpověděla na tyhle ty dotazy, kdyby někdo neměl pocit, že měl pocit, že jsem takhle úplně nesplnila to jeho očekávání, že vlastně jako tak potřeboval bych vědět k tomu trochu víc, tak neváhejte a napište mi, ať dotáhnu případné odpovědi tak, aby tam byla ta spokojenost a budu se těšit na další otázky na téma zdravý životní styl. Tohle to nám víc zasáhlo redukování trošku s pohybem, takže když to vezmeme celkově na ten zdravý životní styl, tak můžeme se bavit i o nějakých obtížích trošku s nemocema, jelikož jsem nutriční terapeut a můžu právě pracovat s nemocnou populací, tak neváhejte a můžete třeba znést i tak rámcově ten dotaz. Ono hůř se pracuje, když ty informace nejsou třeba úplně ucelený, ale nějaká základní informace se určitě poskytnout dá. Tak já vám děkuji za pozornost a budu se těšit příště. Tak ahoj.